Ještě jeden potles pro kluky na rozloučenou. Huga a Zaujec, dobrý večer. Takže dámy a pánové, je tady konec dnešního večera. Ještě asi po boji jdeme dál. No my toho dneska jsme pro vás měli hodně, doufám, že jste si užili zápas slunce nad pražskýma Hračanama. Je, teď jsem to vypnul Ale ještě předtím, než tady bude úplný konec, tak ještě přijde sem úžasná parta Tanta Batukáda a před nima na takovou závěrečnou tečku, takovou pralinku nakonec naposledy schopená Tradicion. Ale já ještě cítím Borise, Veroniku a Milana a Borise a k tomu Romana a Luboše a Petru a Ivetu, to znamená všichni, co mají šanci, mají afterparty v Bodeguitě del Medio, protože tenhle podnik slaví 10 let. Ale pozor, teďko poděkujeme všem, za první vám všem, kteří jste sem přišli a podpořili jste tu nádhernou desítku Body. La Bodeguita del Medio. A my vám děkujeme. 10 años, La Bodeguita del Medio, podívej se na Rudolfínu, Pražský hrad, centrum Prahy, Zálbor, víte, kolik to stálo peněz, sakra, že jste si to neužili v centru Prahy. A díky vám, na to máme. Takže děkujeme klukům, majitelům nádherného podniku La Bodeguita del Medio a také La Casa Argentiny, jak už jsme řekli, dneska taková drobná sestřička, takže díky Romane Cibulko, díky Ledo Sterko a díky Jirko Šubre Díky Mauleno Bočano. a díky Leošu, Mareši, jak se máš? ¿Qué tal? Muy bien. A španělsky. Ale bude to lepší, takže opravdu díky moc. Třeba